Pojďte za mnou a prosím, tiše. Nechceme vyvolat rozruch. Ano, přesně tak. Prst na ústech znamená tiše? Může to znamenat buď to tiše, a nebo že nad něčím přemýšlí. Jak se to rozezná? Podle situace. Tak mi poraď. Proberem to, až tam přijdem. Tvá přítelkyně je nějaká netrpělivá. Půjde. Projdete několik ulic, až dorážíte k domku, který vás tři asi vůbec ničím nezaujme. Stejný jako každý jiný. Dlouhá řada domů a jeden z nich takhle pěkně na kraji a tam klepe. Chvíli to trvá. Přece jenom je půlnoc. Ale po nějakých dvou, třech pokusech se ozvou kroky, zámek klapne a dveře se pomalu otevřou. Dobrý večer, Marvin. Uliáš. Rád tě vidím. Já už nevěřil, že přijdeš. Já jsem tam. Pojď dál, pojď. Kdo jsou tví přátelé? To jsou přátelé. Temáho Ever24, jména jsou důležitá. Hezké, že ho máte. A můžeme si o tom popovídat vevnitř. Pojďme. Pojďte. Ok, on vás pustí dovnitř. Zavře. Má tam tři místnosti. A vidíte, že na vás kouká i žena, která tam je. A je taková trošičku nejistá. Nevypadá, zatímco ten, který vám otevřel, vypadá nadšeně. Jak žena je lehce nejistá. Tak jako tak kouká. Ale není to jako, že by měla nervy, že by jako tahala díku nebo něco, ale je taková jako, že... Já si k ní kleknu. Dobrý večer. Jak se jmenuješ? Ovečko. Co se ti stalo? Jméno je důležité. Řešili mě. To muselo být hrozné zranění. To udělali, když mě vytvářeli. To nebolelo. Ale je to i na krku a... Ano, je to všude. Kam až to vede? Kde? Je to takové komplikovanější. To je jedna z těch věcí, o kterých jsi mluvil. Je tohle moc našeho pána? Je to tak, je to ztracená duše, která potřebuje ukázat cestu tady tímto světem. To nepotřebuju, já potřebuji najít svůj účel, já nepotřebuji ukázat cestu tímto světem. A to je to samé. Účel. Ano, to je jenom obraz. Je to ano, přesně tak. Vyhledal mě také mimo jiné. A náš pán mě poslal přímo v Ústrety tady tomuto nebožákovi. Já jsem nad tím přemýšlel a jsem připraven. To jste si měl takhle dát prst. Já tomu nerozumím. Pardon. On říkal, že když člověk přemýšlí, takže musí mít prst před pusou. A nemusí, ale může. Musí vybrat. A takže vy chcete být... Ne. Já. Takže člověk nemusí si dát prst pokaždý, když přemýšlí. Nemusí, 24, nemusí. Víte... Pardon. Já jsem si myslel, že takhle funguje svět. Máš zvláštní přátelé. Ano, jak říkám, tak trochu jsme všichni ztraceni na cestě tímto temným světem, ale díky našemu pánu Solstisovi máme možnost najít světlo v tom. My jsme oběti, říš. Je to tak. Tady mé přátelé stihl určitým způsobem stejný osud jako mne. Byl jsem tak dlouho pryč, protože jsem narazil na inkvizici, která samozřejmě potírá veškerou moudrost našeho pána. Já vím, pokud učiníme tak, jak jsem zvolil, budeme možná vyhnanci, ale já tomu věřím. Věřím tvému slovu, věřím tomu, co jsi mě učil. Chci projít rituálem. Chci. Budu přijmout tvého pána. Věř mi, Marve, že budeme jedni z prvních, kteří rozšíří tuto jiskru. Tu tvoji ruku tak jako chytí. Tak se staň. Tak se staň. Začínám. Půjdu všechno připravit.
Dobrá, a mezi tím, myslíš, že bysme tady mohli na chvíli složit hlavu? Samozřejmě, nikam nechoďte. Přátelé jsou. Musíte být svědci mého rituálu. Jaký je rituál? Se o vás postará. No tak, ženo, přinesím něco k jídlu. Přinesím chléb. Já všechno připravím. Děkuji, Márve. Co s těmi koutky? Jak jste použil svaly v obličeji tady v okolí úst? Úsměv? Ano. Co to je? To je proto, že... Je to něco, co... Ty nejsi člověk? Ne. Je to jeden z nich? Je to jeden z nich? Je to něco, co my, pokorní lidé, děláme, když máme radost, když jsme veselí. Mm-hmm. Mezitím, že žena přináší chléb. Rozdělí se s váma. Veselý? Veselý. Děkuji. Máme radost. Co je radost a veselý? Radost je, když můžeme někomu dobře posloužit. A uděláme to dobře. Jsme rádi, že jsme dobře posloužili svému účelu. Tak jako teď chci posloužit vám. Mám z toho radost, těší mě to. Takže když já někomu pomůžu, tak z toho... Tak se mám zvedat svaly. Je to... Aha. Je to něco, co lidé dělají. Aha. Uh-huh. Já jdu všechno připravit. Moje žena se o vás zatím postará. Dobrá, děkuji si, velkorysí. Náš pán na tebe bude zhlížet jistě s povděkem. Už aby to bylo. A on vyběhne do vedlejší místnosti. Co se děje? Něco prošli? Restart. Reboot. Kamu to nejde, tě zabiju za chvíli. Jsi rudej. To je znamenější výtvor. Rajte. No tak dojemné, že mu fotka pává kapalina. Že by olej. Jsi jak číslo 5? Minus 2 suroviny. To jsi jak číslo 5, vole. Ty jsi to s tím úsměvem trošku přehnul. Smantovat. Ten úsměv je ale dobrý. No dobrý, jdem hrát. Tak jo. Marv vybíhá do vedlejší místnosti, kde všechno připravuje. Jak jsem říkal, žena vám přinesla chleba. A stále kouká trošičku nejistě, ale je tam s váma. Když dovolíte, milí přátelé, rád bych vás pozval, abyste byli svědky nádherného rituálu. A o co jde? Jaký je to rituál? Víte, můj pán, Solstice. Bůh světla, který přináší do temnoty osvícení. Ukázal se moudrost mého pána, tedy Marvinovi. A on pochopil a prozřel. A chce se stát jedním z mnoha, kteří budou šířit naši víru a moudrost. A pochopení a přijetí všech, kteří jsou obdarováni. Mhm. A tímto rituálem na něj shlédne Solstice ve své nekonečné moudrosti a pochopení a dá mu část své moci tak jako mě. Slunce. Ano, přesně tak, drahý chlapci. Solstice rovná se slunce? Slunce je jeho velký vůz, na kterém jezdí po nebi. A on nevěřil tomu, že slunce přichází a prozáří temnotu? Ještě nevěděl, kdo ho řídí, to slunce. Se děje každých 12 hodin, my učili. On neví, nemyslím si. Halo! On si chystá, on si tam já se chystá. Já za ním dojdu. Uh-huh. Ty dojdeš do vedlejší místnosti, vidíš, že všechny věci v té místnosti jsou nahrnuté na kraj a on na zemi něco kreslí, má nějaký papír a podle něho rozkresluje nějaké věci po zemi. Jsou to různé nápisy, runy, kruhy. Tak to všechno připravuje. Pak tam má nějaké ještě... tak to všechno prostě připravuje. Všechny ty nápisy, runy a tak dále. A ty přicházíš k němu. Ano? To se děje každých 12 hodin. Pokaždé, když odejde noc a vyjde slunce, tak světlo prozáří temnotu, to je slunce. Takže... To je solstice. Mám rituál udělat až ráno, až vyjde slunce. To nevím, ale vy jste říkal, že jste nevěřil ve slunce. Tak já vám vysvětluji, jak funguje, abyste... Jo?
Koliáš říkal, že jste nevěřil, že jste neviděl, že světlo prozáří temnost. Ale já věřím. Já opravdu teď věřím. Ano, proto vám jenom říkám, že to není tak těžké, že se to děje každých 12 hodin. Snad ho nesní. Počkej, jak to myslíš, jo? Nesní. Počkejte. No a... Jednou za čas se potřebuje najíst a oni ho stvořili tak, že... Musí co se dělá? Lidi. Co to říkal? Oni lidi? No... Já doufám, že mi rituál taky odsvítí. Natolik, abych rozuměl vaší moudrosti. V pořádku, jsme každý speciální. 24, všechno v pořádku. Já bych chtěl taky rituál. Takže věříš v solstice? Přijmeš? To ne, teda věřím, to je jasný, to neexistuje, ale respektive děje se to. Ale ano. Rituál pomáhá porozumět moudrosti, to znamená, to potřebuji taky teď. A ty jsi říkal... Dobře, jak je ti libo? Slunce a že získá nějakou moc a je slunce to tak. Přízeň mého pána, který rozumí nejlépe světlu a temnotě. I ohnivému světlu, oheň taky dělá světlu. Samozřejmě, jistě. Je to totiž, jedno bez druhého nemůže existovat. Nemůže existovat temnota bez světla. Takže... A když porozumíš temnotě, pochopíš i světlo, i naopak. A co se mnou udělá ten rituál? Nejdřív musíš propustit solstice do své duše, aby ji mohl ozářit a očistit. Očistit od čeho? Od všeho zlého a špatného, co tě směřuje špatným směrem a zatmívá tmé myšlenky. Aby ti mohl přinést pochopení. Takže zapomenu. Ne. Nic nezapomínáš, ale vidíš věci. Ale já chci zapomenout. V novém světle. Pochopíš, proč se věci dějou tak, jak se dějou. Ty máš dar, drahá Agnes. Obrovský dar, který můžeš přinést spoustu dobra pro tebe. A zatím to přivedlo jenom zlobu a trápení. Musím se uklidnit. Ne, jen to správně pochop. Lidé na tomhletom světě jsou ze svého, své podstaty slabí a nedokonalí. Ale solstice jim chce přinést porozumění. Skrze utrpení a bolest z nich udělá silné jedince, kteří jsou hodní jeho slávy. A pochopení. Chci vidět, co to udělá s tím týpkem. On už vám zmává. Všechno je připraveno. Jo, výborně. Ještě není, já jsem to ještě nedokreslil. Já tam sedím vedle něj a kreslím to stejný, co on. Tohle je můj rituál, je to můj velký den. Čekám na to. Jsem připraven sloužit. To se nedá najednou? Až 24, řekněme, že... jeden kněz, čili já, může sloužit pouze jeden rituál za raz. Takže... Musíme třeba... počkat. Ano, až bude ten správný čas, ale věř, že na to myslím. Rozhodně na tebe nezapomínám. Nejdřív si počkáme, co to udělá starším. On už úplně, on je už úplně jak štěňátko, on úplně plný očekávání, jaký fanatik, klečí v tom kruhu, který tam nakreslil, se všema těma runama. Vidí, že se úplně chvěje a ta jeho žena v těch dveřích je taková. Je trošku nejistá, ale nic neříká, už to určitě hodněkrát probírali a vypadá to, že je dávno rozhodnuto. A on tam sedí natěšený, bez košile. Můžeme jít na to. Já jsem připraven. Výborně. Požehnej mi. Zapálíme tedy svíce. Prosím, milí přátelé, buďte svědky přijetí tohoto dobrého muže, této krásné duše. Počkej, hlídej tu ženskou, aby nebyla nějakou blbost. Mně jedno, co dělá. To je všechno jedno. Tak já bych dávala pozor na to, aby náhodou ta ženština třeba nechtěla udělat nějakou blbost, co by nás ohrozila. Prostě dávám se na ní pozor. Tak jo, on je připravený. Obejdu 4x to kolo. Mezi tím mumlám v cizím jazyku nějaké modlitby. On si připraví svoji dýku. A ty jak mumláš a chodíš kolem, chytne. Přece jenom ten rituál už se spolu několikrát probírali. Tak
Tak ostrý. Je to co? Tak ostrý, tak já vím. Já jenom, jak to vidím, tak já se jako, já jdu dál, jak vidím to ostrý. Jo, jo, jo. On zabere tu dýku, ty chodíš kolem něho natěšený, povídáš. On... A takhle kape kolem sebe do kruhu. En surdem nenquartum non mareate, astranum norstverate. Snad přijde. Solstici. Snad přijde. Bože temna, bože slunce, bože, který vidíš vše, co je nad námi i pod námi. Přijď tady k tomuto muži, jež otevírá svou duši právě tobě. A ptám se tě, stoupnu si přímo za něho a dám na něho takhle ruku. Ptám se tě, Márve, jestli otevíráš ze svobodné vůle svou duši Solstisovi, jedinému bohu, který nás všechny vidí v temnotě i ve světle. Ano, přijímám. Přijímám. Pustím si hlas víry. Aha. Je to tam. A zařvu. Solstici, přijď! Nechť je tvá přítomnost zde a všude! Rozsvítí se obrovské světlo, prostě aha, takové to, které tě úplně zatmí na chvíli. Jako voda se všechno nalije takhle doprostřed toho, doprostřed Márvova, Márvovy hrudi, tam ještě párkrát zabliká. A tady tě přeruším. Tohle se všechno stane. Tam se tě. Každou chvíli přijde. Každou chvíli přijde. A teď ty čekáváš, čekáš, už si to přece jenom několikrát provedl. A se chvíli neděje vůbec nic. Je naprosté ticho. Trvá mnohem déle, než jsi zvyklý. 3 vteřiny, 5 vteřin, 7 vteřin. On, když to dořekl, tak z ničeho nic, jak on tam seděl, tak nebo jakoby klečel, jakoby ho něco normálně chytilo, ale úrputnou sílou. Jakoby jsi představil neviditelné čelisti, které ho takhle chytili. A má s ním 2x škubli, ale to bylo tak rychle, jakoby on takhle to s ním 2x hodilo. On zařval, ty vidíš, že hrozivě zařval, protože ty čelisti nejsou vidět. Ale ten řev je tlumený, jakoby byl uvnitř nějakého, já nevím, prostě pytle nebo něčeho. Prostě hrozně tlumený řev. Ale řve. Ty čelisti s ním několikrát hodí všemi směry a on jak křičí, kope těma nohama a pomalinku jakoby mizí v nějaké temnotě, jak ty čelisti ho jakoby takhle pomalují a najednou prostě je pryč. A teď, to, ty jste to viděli, to byla otázka 6 vteřin třeba. A ta jeho žena, která na to kouká, jenom vidí ženu. Já chceš reagovat, protože jsi to asi sledovala? Chtěla bych chytnout a dát jí ruku na ústa. Já jsem jakoby ona začíná ječet, ty jí chytáš. Ona je úplně v šoku, vidíš, jak jí držíš, že se úplně celá třese. Třese se tím šokem, protože to, co jste viděli, bylo naprosto hnusné. Vy jste zažili spoustu věcí, vy jste viděli spoustu věcí, ale ta síla, která ho chytila, která ho vyrvala, která s ním lomcovala po celé místnosti a ten řev, který byl tlumený, bylo něco tak hnusného, co jste dlouho neviděli. A ty zaslechneš hlas, který slyšíš jenom ty. Tenhle nebyl dost silný na to, aby se přidal. Dobrá práce, Goliáši. Vyčistil si slabou krev. Děkuji, pane. A cítíš příval síly. Všechny životy, které jsi ztratil, všechna mana je krásně, všechno máš doplná. Je ti dobře, cítíš ten příval síly a cítíš tu vděčnost, cítíš tu přízeň, která s tebou prochází. To mi nevíte. Já mám strach, aby nás neprozradila a jsem v šoku taky způsobem. Takže prostě jí držím pevně a jak jí tak pevně držím, tak z mý ruky začíná, no asi jí docela jako vařím. Pustím do ní. Okay. Ty, prostě to trošičku, za mě vyjede, chce, aby byla jo, ticho, buď ticho. Trošku ve stresu, ta věc, která se objevila, ten... No jako...
cokoliv to vůbec mohlo být, tě vystresovalo. A ty jsi ani možná nechtěla. A jak jsi ji chytila, tak ale pořád cítíš, že se trochu třeseš, protože tohle si prostě nikdy neviděla. A ta síla, to je mnohem větší síla, než se kterou se, to, s tím se nemůžeš vůbec rovnat. Takže jak jsi pořád v tom stresu, tak najednou jak ona křičí a třepe se, tak si říkáš úplně, jeho taky je v šoku, ale pak ti dochází, že ona nekřičí jenom kvůli tomu. Ona křičí proto, že se jí zvedá pára od té pusy, kde ji držíš, a cítíš, jak to maso se pomalinku lepí k té ruce a tobě dochází, že tak, jak ji držíš, tak ji celou pálíš hrozitánským způsobem. Ty, jak to necítíš, to teplo, tak si z toho ani nevšimla, takže nějakou chvíli krásně pálíš na obličej. Takže oni mají čas něco dělat. Ty začínáš být trošičku nervózní z toho, že ona je nervózní, a cítíš, ty strach neznáš, ale... Zatím ho ještě nemám pojmenovaný. Něco cítíš. Jsi vlk. Ale vůbec ne. Byli jsme svědky toho, kdy Bůh přijal svého vyvoleného k sobě. Ty jsi vlk, protože jsi lhal. Teď ti nerozumím, drahý příteli. Jsi slíbil moudrost. A tu teď má, protože je u Boha. Protože je u Solstice. A tam dostává veškerou moudrost, tohle kterou nebyl chtěl. Solstice. Solstice je slunce. To jsi říkal. On je nebyl slunce. Je i slunce, i temnota. Byl černý. Protože solstis není jednostranný. Jako máš minci, která má dvě strany, tak je slunce i temno. Je tma a světlo. A solstis je obojí. Člověk nemůže přijmout moudrost, když zemře. Jenže on nezemřel. On stále žije. Vrať ho zpátky. To nemůžu. Děláš špatnou věc, protože se jí to nelíbí. Je vyděšená, souhlasím. Ale nevěděla, co se vlastně když děje. Když se takhle cítí, tak jí někdo ubližuje. A teď to děláš ty. Počkej, nech mě s ním promluvit. Agnes. Já jsem chtěla, aby mlčela, a nechtěla jsem. A ty, jak ji pouštíš, nebo nějakým způsobem si to uvědomíš, tak ona se ti hroutí v těch rukou, padá na zem, vidíš, jak má těžké popáleniny, dokonce místo horního rtu, už jí jsou trochu vidět zuby, i když má zavřenou pusu, protože ta část jí prostě chybí. A ona je... pustila se do usedavého pláče, vzvliká a vůbec si ani neuvědomuje, ona dokáže ani pochopit, co se vlastně všechno stalo. Bolest a celkově tady ta ztráta. Já k ní skočím a kusím uzdrát nějaké zranění. Mhm. Asi jsem prostě jí chytnu a jak kdyby obejmu já, má to za 6, jako... Já rozumím. Ale mají obejmu a zkusím jí prostě utěšovat, jenom mi řeknu, že prostě, nevím, co je, ať je v klidu, prostě uklidní se. Jo, takže rozumím, že... ty jsi teda pustila, ty k ní skáčeš, začínáš jí léčit, aspoň tu část, jakoby, kterou ona popálila. Nyní už to nedoroste, má tam prostě velký kus, který chybí, ale zacelí se, jakoby nekrvácí, nepálí, ale prostě ta část jí chybí a vždycky chybět bude. A mezi tím nahoře se děje něco, nebo nahoře nad váma, se něco děje. Agnes, prosím, uklidni se, vysvětli svému příteli, že se nic neděje, všechno je v pořádku. Co to je? To je Solstice, je to mocný bůh. A přijal ho mezi své vyvolené. A to je ten rituál, že... Já nechtěla... Dělám si rychlý kroky, chytnou pod krkem a začnou zvedat na stěně. Já... Přestaň jí ubližovat, děláš špatnou věc, lžeš, ty nejseš. Neublížil. Ty jsi lhal o slunci, o slunci se nelže. Ty jsi lhal, Agnes, no tak. Ty jsi vlk. A vlci musí zemřít pro dobro království. Agnes! Já se otočím na Agnes a ukážu tu ženu, že jsem ji jako vyléčil. Dívej, bude v pořádku, uklidni se. Tohle bolest, kterou cítím uvnitř, to, co mi tady mrazí až do téhle ruky, za to může ona a ty můžeš za to, že... Vyslechni ho. Třeba to tak nechtěl. Co to sakra je? To je síla, se kterou... spolupracuji. To je Solstice sám, to je samotné slunce ve své temné podobě.
Marvin se rozhodl k němu přijít. Ale ten způsob je poněkud náročnější. Solstice k sobě chce jenom silné, proto ho podrobil zkoušce. Zkoušce si zvládne utrpení a bolest a on to zvládl. Jinak ho tady vidíme mrtvého ležet. Ale ne, on to zvládl. Zatímco vy tady panikaříte, a malem jste mě zabili. Podívám se na toho, on tam teda leží. Jo, o to, on tam vůbec nic není. To tělo je úplně pryč. Já to zmizelo. Ta, cokoliv to bylo, ty neviditelné čelisti, které vy jste neviděli, tak jako... A úplně zmizel. A kde je? Kam zmizel? Neusol jsi se, mezi vyvolenými. Já si jen tak sednu na hlavičku a se jen dívám. Vládnout zkoušku znamená utrpení a bolest? Znamená přestát utrpení a bolest, protože jenom silní, kteří jsou hodně Solstisovi přízně, to zvládnou. Ti, kteří nezvládnou, nejsou hodni, aby zde žili na tomto světě. Aha. A dám mu pěstí. Jako velkou. Takže hoď si normální kuskou. No, třetí to. Tvoje síla je základní útok z kostka, myslím. Lícte. OK, pak beru. 10? Mhm. Aha, se mu pokusíš dát pěstí, ale ty, jak už jsi trošičku ta situace je vyšponovaná, tak jako uhneš, tady ti prolítne před nosem ta pěst, jen tak tě to cvrnkne do nosu. Takže se mu jen tak vyhnul. Vypadá to, že on je silný, dokáže se ti zdorovat. Ale co to děláš? To přece nebylo nutné. Chtěl jsem vědět, jak vypadá, když člověk dokáže zvládat bolest. Ještě jsem se s tím nesetkal. Já už svou bolest překonal. Každý máme tu svou. Že? Někomu hoří ruce, někomu... Někdo je spalován zevnitř. Někdo to nemůže vyhnat z hlavy. Ale každý máme svou bolest a když ji překonáme, zvládneme a pochopíme, tak jsme hodní Solstisovi přízně. A on nám potom dá moc. Aby jsme mohli ukázat ostatním tu správnou cestu. A tady Marvin, modleme se za něj. A prospěvujme jeho jméno, protože on byl přijat, on to zvládnul. Pomohl by mi najít účel. Správná cesta rovná se správný účel, takže musím přetrpět bolest. Tak. Když ta bolest přijde, musíš ji porazit. Když přetrpím bolest, najdu svůj účel. Záleží jakou bolest, pro každého je určena jiná. Ale musí to být bolest, která je hodna tvých sil. Když přijde malá bolest, tak to není ta správná zkouška. Co ta žena? Ta žena je v naprostém, ale v naprostém šoku. A ještě dřív, než se k tomu vrátíme, vy máte za sebou velice dlouhý a velice těžký den. A zítra vás nečeká o nic lehčí, podle toho, proč jste tady. To znamená, aniž bych vám chtěl radit využít tuhle příležitost odpočinku, je to vlastně hlavně ten důvod, proč jste přišli. Já tu ženu vložím do postele její, ale ještě mimo. A tak jdu zpátky, udělám to, co mi do toho tady pan 24 skočil. Si sednu na tu lavičku, dívám se na ně. A já jsem myslel, že mám problém. A lehnu si a budu spát. Přijdu k té ženě. Mm-hmm. A dívám se, jak je na tom, jestli je to něco, co by třeba znemožnilo mluvit. Nebo... Ona není takhle zraněná. Mm-hmm. Ona je zraněná, nebo... Ona je v psychickém šoku. Vidíš, že je, jako ona je usedavě pláče, není schopná to zastavit v žádném případě. A je i trošku jako úplně ty oči má zmatené, takové jakoby prázdné. Fakt ten šok tam prostě probíhá. To, co viděla a to, čeho byla svědkem, na jednu stranu tomu nemůže uvěřit, na druhou stranu ví, že se je to tak, ví, že se to stalo. A ona trošku jako aj mumlá, jako tak tiše jenom. Hej. Přikryju ji a přinesu jí pohár vody a pošeptám jí. Byla jsi požehnána, toto je tvá zkouška. Překonej ji a budeš přijata. Nyní je ten čas. Já si k ní pokleknu taky. Mhm.
slyšíš, že opakuje. A tebe si odvedu vedle. Jak se jmenujete? Jméno je unikátní. Můj Marvin. Jak se jmenujete vy? Jméno je unikátní pro každého člověka. Je potřeba ho říct? Já jsem... Nela. Nela. Nela, jste unikátní. To znamená, že jste ovce. Proč jste součástí stáda. Tady. Proč jste vůbec přišli? Víte, já musím najít svůj účel a musím pomoci zvítězit. A budu potřebovat sílu k tomu, abych zvítězil. K tomu jsem byl vytvořen. Vytvořili mě k tomu, abych vítězil v těžkých zkouškách, které mi pomohou najít účel teď už. Abych toho mohl docílit, tak vás musím sežrat. A pak jim zarazím ruku do srdce. A je mrtvá samozřejmě. No a i pak začnu spořádat. A takže ty jdeš sníst. No jo, celou. Spíš? My dva si povídáme, já jsem mu to chtěla. Jste jenom, jako asi jste zaslechli párkrát, prosím. Já jsem vyšla s ním. Ach, nesnáším, když to musí být, ale musí to být. Chápu, rozumím tomu, občas musí někdo umřít, aby většina mohla přežít, tak to přece bývá. Ale to hnus. Ale bez něj bych tady nebyla. Ne, no nechme, ale možná bych si s ním o tom ještě promluvil, přeci jenom o tom způsobu. Jsou lepší způsoby, ale... Ten způsob, co si převedl, ty omocnější nevypadá upřímně. Ale dobře. Well, fuck. Lepší způsoby, jako třeba to, co jsi tady předvedl. To nebo to, co já tady předvedla. Podívej, děvče, ty máš krásný dar. Opravdu velmi unikátní. Proč ho tak odmítáš? Dar, všichni tady jenom ubližujeme nevinným lidem. Ale to je přece ono. Je to náš účel. To je náš účel dělat ty lidi silnějším. Utrpení. Co? Plodí sílu. A jakmile lidé budou silnější, pak budou přijati boží přízní. Pak jedině tehdy. Pokud ne a budou slabí, budou odvrhnuti. Já vůbec nevím, co to je být někým přijat. Teď do dnešního dne mě všichni zavrhovali. Všichni až na... To mě taky nepřijalo. Poslal mě na... Co na smrt? Ale já tě přijímám. My tě přijímáme. Protože jsi jedna z nás. Jsi jedna z vyvolených. A jak můžu vědět, že se mi nestane to, co tady to... Záleží, jak se rozhodneš. On se rozhodl tě následovat a takhle dopad jako... On nebyl nástrojem solstisový. Já ano, ty též. Jenom výjimeční lidé zde zůstávají. Je z přízní fakt, boží. Byl to obyčejný vesničan. A ty... Ty máš nějaký speciální dar, viď? Oheň, je to tak. Mm-hmm. Ale jak se dívám, ne vždycky se ti to daří ovládnout. Ne, nefunguje to úplně tak, jak bych chtěla. Prostě je to spojené s mými emocemi. Hodně a ty neumím občas úplně ovládat. Víš, na svých toulkách byl jsem v jednom klášteře, kde používali prastaré symboly. A já jeden z těch symbolů mám. A tady tyto symboly jim pomáhaly uklidnit své emoce. Jejich víra byla o tom, že se od svých emocí naprosto odprostili. A tady tento symbol jim pomáhal to zvládnout. Myslím, že by ti mohl být nápomocen. Co myslíš? Jsme tedy přátelé? Tak jestli mě to nezabije, neuškrtí, nerozmačká. Ty můžeš přinést ještě spoustu dobra.
spoustu lidí můžeš udělat silnějšími. Je to tvůj osud. Simeon, proč jinak by tě Solstice posílal k nám? Cítím z toho něco? Těžko říct. Cítíš z toho jisté záchvěvy magie, kterou ale neznáš. To není přesně to. Ty nejsi jakoby čarodějka, která by se učila někde na univerzitě. Ty děláš spoustu věcí jako přirozeně. A tenhle typ magie je úplně něco jiného, než s tím jsi se kdy setkala. Ale já tomu věřit chci, takže já z toho cítím určitou naději. Nezapomeň na to, kdo ti ho dal. Je dobré mít na tomhletom světě přátelé, obzvlášť v tom postavení, ve kterém jsme. Však ono se ukáže, jestli jsi přítel, jestli mi pomůžeš dostat toho hnusného zrádce. Nepřítel mého nepřítele je můj přítel, přece ne? A myslím si, že ty drahá mi můžeš pomoct udělat spousty lidí silnější. Jsi tak maličký, ale vlivný. Děkuji. A s těmito slovy kamera pomalu odlétá a vás přemáhá únava. Zítra vás čeká náročný den. A s těmito slovy kamera pomalu odlétá a vás přemáhá únava. Zítra vás čeká náročný den. Vy jste vole magoři. Moje jsi stavěl jako bouli z jeho mozku nebo co, ty vole. Já jsem to tak bokem sledoval a říkám, to si dělá prdel prostě.